Pořadatelé letošního Lednicko-Valtického hudebního festivalu připravili opět 8 konceptů klasické hudby, které se budou konat ve Valticích, Lednici, v Dianině chrámě, v Mikulově nebo na zámečku Pohansko. Slavnostní zahajovací koncert se nemohl konat na krásnějším místě než zámecká jízdárna ve Valticích. Klasická hudba opět zaplnila zámeckou jízdárnu nejen množstvím posluchačů, ale také svou zvučnou silou. Zahájili jsme ho se Zlínskou filharmonií. Solisté byli Dalibor Karvaj, který je koncertním mistrem ve vídeňských symfonicích, a Vid Velia, který je koncertním mistrem v Dubrovníku. A to, že je z Dubrovníku, z Chorvatska, tak jsem chtěl připomenout nejen tím, že vystoupí, ale i tou symfonii Dory Pejačevič, která je Chorvatka také. No a vlastně tak nějak se dostáváme k tomu Hlohovci a Charvatské Nové Vsi, kde byly ty charvatské osady. A toto téma vlastně probíhá celým tím ročníkem a vesměs čerpáme z hudebního prostředí chorvatského. Dirigenta filharmonie a oba solisty jsme se zeptali, jak byli spokojeni se zámeckou jízdárnou a vzájemnou spoluprací. Mně se dirigoval dnes velice dobře, protože to je moje filharmonie v uvozovkách. Jsem šéf dirigentem ze filharmonie ve Zlíně a proto je to moje srdeční záležitost, tento orchestr. A musím říct, že tím, že jsme na začátku sezóny taky, tak hráči jsou plní sil a jsem moc rád, že jsme mohli zahájit 7. ročník festivalu. A musím říct, že ten program, který jsme společně s panem ředitelem, prezidentem Jiřím Partikou vytvořili, tak nakonec vyzněl velice, si myslím, hezky. Jak byste zhodnotil spolupráci s dnešními solisty? Tak musím říct, že s oběma solisty jsem se poprvé dnes potkal, nebo potkali jsme se na zkoušce, ale poprvé byla to naše premiéra společná, jak s violončelistou Videm Veliakem, tak i se slovenským vynikajícím houslistou Daliborem Karvajem. A ta spolupráce byla skvělá, oba jsou výborní muzikanti a byla radost s nimi být na pódiu. Jak jste se těšil na dnešní koncert? Tak těšil jsem se moc, protože musím povedať, že Brahmsov dvojkoncert je jedno z najkrajších diel vůbec, čo existuje pre literatúru, pre husle a čelo. A bohužiaľ, zatiaľ som to hral iba raz a to bolo prednedávnom, pred mesiacom, takže moc som sa tešil, že to budem znova môcť hrať. Bolo to trošku náročnejšie, pretože sme mali skúšku, hneď na to som ešte musel ísť do Klagenfurtu, kde som mal iný koncert, takže dneska som sa vrátil zase sem, generálka a koncert, ale myslím si, že to dopadlo veľmi, veľmi dobré. Táto jízdareň je naozaj nádherná. Trošku som mal obavy, pretože keď tu ľudia neboli, tak to bolo veľmi hlučné, ale potom, keď tu bolo publikum, tak bola naozaj nádherná atmosféra, aj tá akustika bola o mnoho lepšia. No a výborný orchester, výborný dirigent, takže naozaj som si to veľmi užil. One question is about after the concert, what are your feelings? Well, I feel amazing. In Czech Republic, it's my first time. And this orchestra is amazing. Dalibor was amazing. We had great chemistry together. Jak se cítíte po koncertě? Cítím se úžasně. V České republice jsem poprvé, orchestr byl úžasný, Dalibor byl úžasný. Máme výborné společné cítění. Zahrát skladbu Brahmse je sen pro violončelistu. Cítím se vděčný za pozitivní energii, velmi rád bych se ještě co nejdříve vrátil. Co říkáte na program tohoto koncertu, když byla zvolena skladba Dory Pejačevič? Myslím si, že je to skvělé. Dora Pejačevič je úžasná chorvatská skladatelka a je to moc skvělé hrát její skladbu v České republice. Češi a Chorvati budou vždy přátelé a já si myslím, že je to něco skvělého, co bychom měli udržovat a dělat více společných projektů. Je to super. Žádná kulturní akce by se neobešla bez hlavních sponzorů. Hlavním partnerem koncertu byla společnost Alka z Břeclavy. Proč se vedení společnosti rozhodlo podpořit LVHF? Máme kulturu moc rádi a já musím říct, že to, co tady Jirka Partika vytvořil, je báječný projekt. Lednicko-Valtický hudební festival se dostal do našich srdcí a do našich kulturních kalendářů a jsme za to moc rádi. Máte nějaký vztah ke klasické hudbě?
Klasickou hudbu mám moc ráda a musím říct, že ten letošní ročník, který je spojen s příchodem Chorvátů na Jižní Moravu, je pro nás o to zajímavější, že jsme v Charvatské Nové Vsi roky žili a manželovi předci z Chorvatska pochází. První letošní koncert uvedl herec a moderátor Ondřej Kepka. Pomohla nám vyspovídat hlavní partnery LVHF, manželé Poliakovi ze společnosti ZFP Group. Letošní ročník je už 7. rokem, tuším, že po 6. se na festivalu podílíte. Proč zrovna Lednicko-Valtický hudební festival? Co vás na tom tak přitahuje? Tak vlastně při druhém ročníku jsem se náhodně setkala s panem Jiřím Partikou v naší restauraci v Pohodě v Břeclavi a on mi vysvětlil celý svůj záměr a projekt toho Lednicko-Valtického hudebního festivalu. A protože já spoustu let jezdím do Českého Krumlova na hudební festival s naším obchodním partnerem, s kooperativou, tak jsem okamžitě viděla to, že můžeme vlastně ten náš Lednicko-Valtický areál vyzdvihnout pomocí hudby. Ty krásné prostory, budovy, které máme tady na Jižní Moravě, tak jsem viděla ty koncerty, jak to tam bude jedinečné. A viděla jsem tu budoucnost a ten pan Partika mě vlastně o tom přesvědčil a jsem se rozhodla podporovat. To je jeden důvod a druhý, my řídíme dneska velikou firmu a já vidím velikou souvislost mezi dirigentem orchestru a šéfem firmy, který prostě musí ty lidi řídit tak, aby to ladilo, jako ladí orchestr. A tady prostě vidím tu paralelu, že ten dirigent a celé to těleso, to musí být souznění, jinak to nemůže fungovat. A to mě právě na tom fascinuje. Na jaké další koncerty v rámci letošního LVHF se můžeme těšit? Už zítra, po té monumentální symfonii, která dneska zazněla, tak bude spíš komornější koncert na zámku Mikulov. Ve středu to sklidníme duši. Kapela Mariana zahraje hudbu Jakoba Segáluse, renesance pro fanšmekry. Potom pátek zámek Pohansko, zámeček Pohansko, který dlouho nežil žádnou hudbou. Tam se těšíme na chorvatského pianistu, který byl ve finále v Bruselu, na Aljoša Jurinić. V sobotu ho doplní další Chorvaté, Latice Anić a Luka Ljubas, což je člen Vídeňské filharmonie. Randevu v neděli Tarechovo kvarteto a už se, když se blížíme k závěru, tak v divadle vystoupí koncertní mistr České filharmonie Jiří Vodička s Baroko Sempre Giovane a na závěr opět zde v těchto krásných prostorách vystoupí Janáčkova filharmonie s dirigentem Marko Ivanovičem a s Nikou Gorič, sopranistkou ze Slovinska a Davidem Bizičem ze Srbska.